Možná hledáme právě tebe. A možná i ty můžeš být nedílnou součástí našich projektů, které dáváme na YouTube. A nejenom na YouTube, můžeš být taky součástí něčeho, u kterého jsme také my. Jednoduše řečeno, o čem tady tohle video je? Je to nábor do našich videí obecně, do našich Minecraft filmů a do věcí, do projektů, které děláme my. V čem je tady ten nábor jedinečný? V tom, že tady nejsou jako ani nějak žádné podmínky, ze kterými byste museli objevovat Ameriku. Vlastně jediné, co vám tak řeknu a co potřebujete pro to, abyste s náma mohli natáčet, tak je úplně jednoduchá věc a to je počítač. Jo, potřebujete počítač, potřebujete taky k tomu mít nějaký mikrofon, což už jsou dneska, myslím, že klasické věci, které už má prakticky každý, kdo umí zapnout počítač, kdo umí zapnout Discord a tady tyhle ty věci. Pokud tedy s náma chceš natáčet a být součástí našich videí, tak udělej jednoduchou věc. Hned první odkaz v popisku je náš Discord. Tam nám stačí napsat do jakékoliv roomky, nebo stačí napsat mě, když mě tam uvidíte, nebo napište do roomky, které se jmenuje Nábor a napište tam, že máte zájem, že chcete s náma natáčet a takhle. Je to naprosto jednoduché. Můžete taktéž napsat do komentářů, ale nevím, k čemu vám to bude. Máš počítač? Chceš s někým natáčet? Chceš být nedělnou součástí našich mikrofonů? Baví tě natáčení? Máš nějaký čas k tomu, aby se s náma natáčel? Pak si právě ty, co bys nám měl napsat na Discord. Takže první odkaz v popisku videa. Discord. A těšíme se právě možná na tebe.